už jsme se dlouho neviděli a mám tady další propagaci o Top God. Přátelé, určitě neváhej a kupuj deodorant s měsíčkem a šalvějí. Určitě se vám tohleto bude hodit doma. Je to proti plísní, přátelé, určitě doporučuji, abyste si koupili proti plísním na nohou. Když máte na noze plíseň, tak doporučuji tenhle ten Top Gold. Je to super spray, takže určitě doporučuji všem lidem, kteří opravdu mají s tím nějakým stylem problémy, nebo tak. Je to deodorant vlastně v podstatě i pro muže, i pro ženy, takže určitě neváhej a kupuj. Určitě je to do 24 hodin, takže určitě do jednoho dne vám to vydrží, když si tam stříknete, a určitě vám to vydrží 24 hodin. Takže neváhej, kupuj a určitě uvidíš sám, jaký ten deodorant je. Takže, jak říkám, kupuj, neváhej, a je to i ze šalvějí teda a s měsíčkem. Už jsem to tady říkal, kupuj, neváhej a určitě nakupuj.